Vážení a milí posluchači, já vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia pěkné a příjemné čtvrteční dopoledne, odpoledne, pardon, nebo spíše podvečer. Jak jsem již včera avizoval, tak dnes budeme mít téma, které se týká nás všech a tím je energetika. My se budeme v dnešních zprávách věnovat energetické situaci, zejména v Německu. A to z toho důvodu, že právě na Německo se na nadcházející podzim a zimu spoléhá vláda premiéra Petra Fialy. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý podvečer a příjemný poslech z pořadu geopolitan. No a vrhneme se hned na dnešní témata. Söder připouští, že zastavení jaderné energetiky je chyba. Německo směřuje ke skutečné a udržitelné nouzové situaci. Norští pracovníci v ropném a plynárenském průmyslu hrozí stávkou. Dodávky plynu z, nor, z, Norska jsou ohroženy. Lodí na LNG skapalnělý plyn je málo. Habekovi plány na kapalný plyn se hroutí jako domeček z karet. Současná krize za pár měsíců Rozhodně neskončí. Německý kancléř Scholz vysvětluje, že občané čelí dlouhé a dlouhodobé krizi. Ekonomika. Tak odsud přichází varování před dominovým efektem. Německý Lehman Brothers moment. Bez zemního plynu průmysl kolabuje. Celosvětové zásoby lítia, no tak ty vystačí pouze pro 25 milionů elektromobilů po celém světě. Lítia pro elektromobily je málo. Zemědělství bude výrazně trpět nedostatkem plynu. Bez plynu nebude mléko, varuje prezident zemědělců. A je tady zpráva další z Aten, plynovod do Bulharska je plně zaveden. Mal obchod, tak ten trpí trvalým problémem se nedostatkem dodávek. Evropský parlament ten zase schválil klasifikaci plynu a jádra jako udržitelné. No a Německo tak to míří světrnou elektrikou k absolutnímu debaklu. Bavorský premiér Markus Zöder připouští, že zastavení jaderné energetiky je chyba. Bavorský premiér Markus Zöder přiznává, že zemi docházejí energie. Hrozí ledová zima s ekonomickou stagnací. Německo bude kousek po kousku vypnuto. Na tiskové konferenci CSU 4. července bavorský premiér Markus Söder připustil, že Německo v důsledku energetické krize směřuje k trvalé nouzi. Německu postupně dochází energie, protože mnoho topných systémů v Německu je provozováno na zemní plyn Existuje riziko chladné zimy. Vzhledem k tomu, že průmysl je závislý na zemním plynu jako zdroji energie a surovině, existuje riziko ekonomické stagnace. Söder dále varuje, že ceny explodují i pro koncové spotřebitele. Mnoho občanů by se mohlo ocitnout ve spirále ekonomického poklesu. CDR se pardon, opírá o prohlášení spolkové agentury pro sítě, podle nichž občané nebudou moci za tři měsíce za uh, plyn moct platit. Zemi hrozí třídění energie nebo plynu. Söder s údivem dále zjišťuje, že jiné země na situaci reagovaly mnohem rychleji a efektivněji, zatímco Německo situaci příliš dlouho přehlíželo. Söder dále upozorňuje, že postojem CSU je aktuálně nevypínat nic, co přináší energii. Je zásadní chybou jadernou energetiku jednoduše vypnout. Ale toto zjištění přichází pro Unii CDU-CSU příliš pozdě. Söder tentokrát řekl jasná a upřímná slova. Neřekl ale celou pravdu. Energetický přechod byl jednou z největších strategických chyb v poválečné historii. A jeho strana se do této chyby zapojila jako vládnoucí strana a to v čele s kancléřkou Angelou Merklovou. <skrý> Náš český premiér Petr Fiala se spoléhá i na dodávky norského plynu. Ale pozor, ono to zřejmě nebude vůbec jednoduché. Norští pracovníci v ropném a plynárenském průmyslu hrozí stávkou. Dodávky plynu z Norska jsou tím velmi ohroženy. Pokud to přijde, pak to bude velmi velké. Nyní hrozí Evropské unii další ztráta dodávek zemního plynu a to o zhruba 13 Protože v Norsku plynaři hrozí stávkou. Norsko je považováno za naději v krizi zemního plynu. Poté, co je ruský plyn v ohrožení, Katar ještě není připraven se svým skapalnělým LNG plynem a dočasně jsou omezeny dodávky plynu z USA, spoléhají se všichni na tuto severskou zemi. Ale osud není k občanům Evropské unie zrovna dvakrát laskavý. Protože nyní hrozí i ztráta norského zemního plynu, jak informovala německá mainstreamová spravodajská televize NTV. Norští pracovníci v ropném a plynárenském průmyslu oznámili masivní stávky. Důvodem jsou pracovní spory o vyšší mzdy a lepší podmínky. Během stávek hrozí Evropské unii pokles dovozu plynu z Norska o zhruba 13 A aby toho nebylo málo, tak problémy jsou i kolem skapalnělého LNG plynu. Lodí na LNG je totiž málo. No a Habekovi plány, tedy plány německého ministra hospodářství, na kapalný plyn se hroutí jako domeček z karet. Krize vrcholí a německá vláda ztrácí jedno záchrané lano za druhým. Nyní se Habekovi plány na LNG plyn, respektive na jeho dodávky, absolutně hroutí. Skapalnělý, skapalněný zemní plyn LNG byl záchraným lanem, kterého se německý ministr pro zelenou ekonomiku a energetiku Robert Habek držel. Pokud už plyn z Ruska nestačí, Protože Německo chce sankcionovat nadále Putina nebo Rusko, e, očekává jeho opatření, mělo by více LNG přicházet ze zahraničí. Američané silně lobovali za vývoz svého frakovacího plynu do Německa, e, jako je právě LNG. No, nyní se ale ukazuje, že je to všechno tak spíše nesplněný sen. V Texasu jsou klíčové terminály LNG mimo provoz, takže zásilky z USA budou trvat nebo budou pozdrženy měsíce, no pokud vůbec dorazí. Katar ještě není úplně eh, připraven a malý šejk v Perském zálivu má dlouhý seznam dalších zákazníků, kteří se k němu také tlačí. Nepomáhá ani Habekovo ostudné gesto podrobení se v Kataru. V Norsku, jak jsme říkali, zase hrozí stávka pracovníků v ropném a plynárenském průmyslu, což znamená, že, přijde, e, že EU přijde o dalších 13 dovozu plynu. A kromě toho, terminály LNG v Německu ještě nejsou v tak, Fázi. Nyní hrozí nové protivenství. Němečtí majitelé lodí prohlásili, že německé obchodní flotily nemají vhodné lodě pro přepravu LNG plynu na delší vzdálenosti, jak informoval německý mainstreamový denník Focus. A lodě zahraničních lodních společností. Není po celém světě asi 500 lodí na LNG, ale jo, to je správně. Ale jsou rezervovány až do dna, protože i jiné země mají zvýšenou potřebu LNG. Německo není na světovém trhu samo. A teď? A kdyby Německo neuzavřelo Nord Stream 2? Kdyby Německo ještě mělo všechny své jaderné elektrárny v provozu, kdyby mělo Německo ještě plnou uhelnou energii a kdyby Němci prováděli jinou energetickou politiku. Vláda Merklové, Šolcova vláda a lobbysté v pozadí manévrovali Německo do této krize. Ne Putin, ten se pouze trefil do bolavého místa. A na právě vládu Merklové a vládu Šolce se spoléhá i česká vláda, což samozřejmě sebou ponese eh, adekvátní eh, následky. Současná krize, no tak ta za pár měsíců rozhodně neskončí. Německý kancléř Scholz vysvětlil, že občané čelí dlouhé a dlouhodobé krizi. Kancléř Olaf Scholz na své současné tiskové konferenci o stavu Německa v energetické krizi a inflaci obvinil koronu a válku na Ukrajině. Ale to není pravda. Současnou krizi způsobila chybná rozhodnutí vlády. <kly> Olaf Scholz prohlásil: Ceny energií a mnoha dalších důležitých statků každodenního života masivně rostou kvůli válce na Ukrajině a následkům pandémie. V podstatě to samé prohlásil i ve svém projevu z 22. června český premiér Fiala. No jo, jenomže to není pravda. Pravdou je, že současnou krizi spolu vyvolala vláda, nejprve vláda Angely Merklové a poté vláda Olafa Šolce špatnými politickými rozhodnutími. Krize by v této podobě nenastala, kdyby vláda za se nerozhodla vyřadit hnědé uhlí, černé uhlí a jadernou energii. Za druhé, se nerozhodla pro nadměrná koronavirová opatření. Za třetí, se nerozhodla o sankcích proti Rusku. No a za čtvrté, neuzavřela plynovod Nord Stream 2. Všechna tato rozhodnutí byla nadbytečná, nesmyslná a škodlivá. Nyní Německo sklouzlo do jedné z největších krizí posledních desetiletí. Olaf Scholz, Robert Habeck a Frank Walter Steinmeier připravují občany na těžké časy. Nejde o týdny nebo měsíce. Bavíme se zde o letech. Byla to jen neschopnost a špatná rozhodnutí, která vedla ke krizi, nebo je vláda pod tlakem zvenčí? Existují státy a nevládní organizace, které mají zájem na deindustrializaci Německa. Tuto otázku je třeba projednat veřejně. Karty musí být vyloženy konečně na stůl. A máme zde další zprávu. Ta se týká ekonomiky. Z ekonomiky totiž to přicházejí německé varovné hlasy pardon, před takzvaným dominovým efektem německý Lehman Brothers Moment. No bez zemního plynu, průmysl kolabuje. Pokud dojde k masivnímu omezení dodávek plynu, mnoho klíčových průmyslových odvětví selže. Výsledkem by byly řetězové reakce. Pokud by se zhroutila plynárenská společnost jako Uniper, byl by to okamžik německého Brothers Lehman. Celá ekonomika by se mohla hodně rychle zhroutit. V Německu je bohužel stále mnoho lidí, kteří jednoduše nechápou, co to znamená, když se důležitá surovina, jako je zemní plyn, stane vzácnou. V žádném případě se netýká pouze topných systémů v soukromých domácnostech. Suroviny jako zemní plyn ropa a uhlí jsou nezbytné pro fungující průmysl i když se v soukromých domácnostech vypne veškeré topení a všechna soukromá auta zůstanou v garáži bude německo potřebovat velké množství zemního plynu a ropy tagestemn to je pořád veřejnoprávní německé televize ard ve svém e, vysílání z 2. července uvádějí jako typický příklad hamburského výrobce mědi Aurubis. Jehož výrobky z mědi jsou důležité pro další klíčová odvětví. Aurubis se už týdny snaží snížit spotřebu zemního plynu. Úspory jsou ale omezené. Co to znamená, když taková firma musí omezit nebo zastavit výrobu? Angela Zajber, mluvčí společnosti Aurobis, to vysvětluje následovně. To znamená, že pokud již nebudeme získávat plyn a naše kovy se již nebudou vyrábět, nebudou se vyrábět žádné další větrné turbíny žádné solární panely a nebudou se vyrábět ani další autobaterie. Mluvčí potom deníku dodává, tato mimořádná situace může velmi brzy nastat ale měděný průmysl je jen jedním příkladem ze stovek průmyslových odvětví. Významný automobilový průmysl, ocelář, Průmysl, chemický průmysl a dokonce i samotné zemědělství by bylo masivně zasaženo. Kromě toho by se části zásobování potravinami zhroutily, protože by již nebylo možné udržet chladící řetězce. A pokud chemický průmysl skolabuje, Všechna ostatní odvětví budou postrádat důležité základní složky jejich vlastní výroby. V průmyslové společnosti nebo zemi, jako je Německo, vše souvisí se vším. Pokud se odebere důležitá základní složka dodávek surovin a energie, jsou škody nevyčíslitelné. A tak e, německý mainstreamový denník Stern e, ve svém článku uvádí, že německým Lémanovým momentem může být bankrot dodavatele zemního plynu Uniper. Pak tu máme zhroucení celého německého průmyslu. Nejhorší ekonomický scénář by se mohl stát skutečností. Německý výbuch nebo supervýbuch. A to i bez jaderných elektráren. A já jen dodám, to je poslední zpráva právě týkající se gigantu Uniper, že ten zažádal těsně před tím, než by musel vyhlásit insolvenci, tak ten zažádal německou vládu o finanční pomoc. Tak, teď mám zprávu pro obdivovatele a milovníky elektroautomobilů. E, ta zpráva je moc nepotěší, protože celosvětové zásoby lítia vystačí celoplošně pouze pro, pět, pro výrobu 25 milionů elektromobilů a to po celém světě. Lítia je pro elektromobilu prostě málo. V Berlíně spolková vláda chce, aby do roku 2030 bylo v Německu registrováno 15 milionů elektromobilů. Tak tohle bohužel nebude fungovat, protože podle posledních výpočtů Polkového institutu pro geovědy a přírodní zdroje není pro baterie k dispozici dostatek lítia. Fetišisté e-mobility nebo elektromobility, zejména v Německu, se snaží připoutat lidi ke své údajně čisté technologii. Potlačeny jsou zde fakta, že se pitná voda původních obyvatel Jižní Ameriky likviduje kvůli těžbě Lítia, že v dolech středoafrických států musí těžit kobalt děti, které jsou tam drženy jako otroci a že těžební oblasti jsou vystaveny radioaktivnímu záření, aby vytěžili vzácné zeminy ostřelované do takové míry, že tam po několik příštích staletí nevyroste jediné z té blotrávy. Ale teď se těm, těmto fetišistům hází klacek pod nohy z úplně jiného směru. Spolkový institut pro geovědy a přírodní zdroje spočítal, že v vznešené cíle berlínské Spolkové vlády s ohledem na cíl 15 milionů registrovaných elektromobilů v Německu do roku 2030 nelze jednoduše dosáhnout. Proč? Protože chybí dostatek lítia pro výrobu baterií. Michael Schmidt z tohoto institutu to říká následovně: i když všechny projekty, které jsou v současnosti plánované a ve výstavbě, budou realizovány podle plánu a předpokládáme střední růst poptávky, nebudeme mít v roce 2030 dostatek lítia na pokrytí celosvětové poptávky. Podle průzkumu a výpočtů odborníků na suroviny se celosvětová poptávka po lítiu v příštích letech zvýší na nejméně 316 tisíc až více než 550 tisíc tun ročně. V roce 2020 byla celosvětová produkce lítia pouhých 82 tisíc tun. Dobrých 90% jde do výroby litium-iontových baterií pro elektromobily. Pokud jsou čísla odborníků správná, bude v roce 2030 v nejhorším případě chybět až 300 tisíc tun lítia ročně. I v tom nejoptimističtějším scénáři by stále chybělo o 90 000 tun e, více, než se v současnosti ročně těží. A podle britského Advanced Propulsion Center jsou celosvětově známé zásoby lítia již zcela vyčerpány u 25 milionů elektrických vozidel. Zemědělství tak to bude výrazně trpět nedostatkem plynu. Bez plynu totiž nebude mléko, jak varuje prezident uh, německých uh, farmářů. Joachim Rukvít, předseda Německého svazu farmářů, má pro politiky jasný vzkaz v oblasti dodávek plynu by měla věnovat zvláštní pozornost zemědělství. Jinak hrozí, bez plynu není mléko, ani máslo a ani jogurt. Energetická krize se občanů nedotýká pouze, pouze jejich vytápění a spotřeby elektřiny. Průmysl je zasažen ještě více. A další odvětví, které bylo dosud opomenuto, je také masivně postiženo nedostatkem plynu. Tím odvětvím je právě zemědělství. Joachim Rukvít, předseda Německého svazu farmářů, má pro politiky jasný vzkaz. Měla by věnovat zvláštní pozornost zemědělství v zásobování plynem, jak uvádí. Německá mainstreamová televizní stanice CDF. Jinak hrozí, že bez plynu, bez mléka, bez másla, bez jogurtu. Proto požaduje: Musíme upřednostnit plyn pro celý zemědělský a potravinářský sektor. Pro zajištění stabilní sklizně je nezbytná dostupnost hnojiv. Ještě k tomu prezident dodal, k výrobě dusíkatého hnojiva potřebujete plyn. V případě nedostatku plynu by se výnosy mohly zhroutit o 30 až 40 Uniper, který jsme zmiňovali v prvním příspěvku, nedostává dostatek zemního plynu z Ruska. No a první německý dodavatel plynu spouští poplach a žádá o státní pomoc. Už to začíná. První gigantická německá energetická společnost má potíže, protože Uniper. Nedostává z Ruska dostatek plynu, žádá tato společnost o státní pomoc. Jeho záchrana se odrazí na každém daňovém poplatníkovi. Jak uvedl německý deník Handelsblatt, plynárenská společnost Uniper si stěžuje, že není dostatek zemního plynu z Ruska a má tedy potíže. Nyní musí firma požádat o pomoc stát. Akcie společnosti se již propadly. Investoři utíkají. Společnost by je na poplach. To by se brzy mohlo stát případem mnoha dalších společností, protože dodávka plynu je součástí citlivé infrastruktury. Mnoho průmyslových podniků má vlastní plynové elektrárny pro zajištění vlastního zásobování energií. Pokud selžou, selže i výroba. Energetická skupina Uniper dodává v Německu stovky komunálních služeb. Je největším obchodníkem s plynem v zemi a jedním ze největších v celé Evropě. Tak a jdeme na další zprávu a ta nám ukazuje, jak některé země, které jsou na tom jak ekonomicky, tak hospodářsky mnohem hůře než Česká republika, se na tuto energetickou krizi připravovali, připravili a jak na rozdíl od České republiky budou, jak se říká, v pohodě. Plynovod z Řecka do Bulharska je totiž dokončen a zaveden. Nový plynovod z Řecka do Bulharska má být uveden do provozu již tento pátek v severovýchodním řeckém městě Komotýny. Podle středečního řeckého ministra energetiky Kostase Skrekase Mají být z řecké sítě do Bulharska ročně dodávány až 3 miliony metrů krychlových zemního plynu. Kromě prostředků z Řecka a Bulharska projekt financovala také Evropská unie. S ohledem na válku na Ukrajině se práce na dokončení plynovodu v posledních měsících zvýšily. Plynovod, je pro Bulharsko nesmírně důležitý, a to zejména od doby, kdy Rusko koncem dubna nařídilo ze této zemi zastavit dodávky plynu. Od té doby Řecko pokrylo téměř 80 bulharských potřeb zemního plynu prostřednictvím menších plynovodů. Jak uvedl řecký ministr energetiky, zemní plyn je dočasně skladován ve skladu kapalného plynu poblíž Aten. Kromě nového plynovodu v současnosti Ateny a Sofie budují plovoucí terminál LNG u řeckého přístavu Alexandropolis. <kým> Odtud Budou od roku 2023 plynem zásobovány i další země jihovýchodní Evropy. Terminál by měl být schopen ročně odbavit kolem 5,5 miliardy metrů krychlových zemního plynu. S, Ale s Alexandroupolis by mohla být surovina dokonce dopravována do střední Evropy novým potrubím přes Bulharsko. A jdeme ke dalšímu problému, a tím je maloobchod, protože ten trpí trvalým problémem s nedostatkem dodávek. Němečtí prodejci očekávají dlouhotrvající problémy s dodávkami. Podle průzkumu Mnichovského institutu IFO zveřejněného ve středu, Předpokládali v červnu v průměru 11,5 měsíce. Problémy s dodávkami se staly pro maloobchodníky trvalým problémem. To řekl uh, IFO, uh, expert pardon expert IFO Klaus Volrábe. I letos budou o Vánocích v regálech mezery. Nejvíce jsou zasažené zasažení prodejci jízdních kol. Předpokládají, že nejdéle budou úzká místa trvat 18 měsíců. 100% firem v této, z této skupiny přitom uvedlo, že ne všechno objednané zboží bylo možné dodat. V maloobchodě jako celku tato míra činila 75,7%, což je mírný pokles oproti květnu. Prodejci domácích elektrospotřebičů jsou také zvláště často postiženi problémy s dodávkami s dobrými 98%. Prodejci automobilů a železářství s dobrými 90%. A spotřební elektronika a nábytek s dobrými 88%. Situace se uvolnila v obchodu s potravinami. V květnu si téměř všechny firmy stále stěžovaly na tzv. úzká místa. Nyní to bylo 77 V obchodu s oblečením podíl klesl na 54 Potraviny a oděvy jsou také dvě oblasti, kde se očekává nejkratší trvání problému se zásobováním na 8,2 a 9, devě, nebo 9 měsíců. Po obchodu s jízdními koli se očekávají nejdelší mezery v obchodu s hračkami se 14 a elektrospotřebiči pro domácnost 13,7 měsíci. Potápějící se dodavatelské řetězce se určitě během několika týdnů znovu nerozběhnou. To řekl ve středu generální ředitel Německé maloobchodní asociace HDE Stefan Gent. Příliš mnoho kontejnerů a lodí není ve správný čas na správném místě a ve výrobě zboží a těžbě surovin jsou překážky. Přesto neočekává prázdné regály v maloobchodě ve většině odvětví. Celkově je v maloobchodních skladech a regálech dostatek produktů. Na druhou stranu se může stát vzácným, když se hledají určité verze produktů. Gent také zmínil úzká místa u prodejců jízdních kol. Evropský parlament tak ten schválil klasifikaci plynu a jádra jako udržitelné. Odpůrci tzv. unijní taxonomie v Evropském parlamentu díky bohu neuspěli. V budoucnu budou investice do zemního plynu a jaderné energie klasifikovány jako udržitelné. Rakousko v reakci na rozhodnutí oznámilo žalobu s podporou Lucemburska. Skepticky reagovala i spolková vláda. Já jen připomenu, že Rakušáci, kteří si neustále stěžují na jadernou energetiku, tak nebýt českých jaderných elektráren, tak minulý rok měli celoplošný blackout. Takže to jenom pro připomínku. Evropský parlament uvolnil cestu k tomu, aby byly investice do zemního plynu a jaderné energie za určitých podmínek klasifikovány jako udržitelné. Od roku 2023 by proto měla platit takzvaná taxonomická pravidla pro finanční trh. Takové plány, se, takové plány ve středu odpůrci pravidel nedokázali zastavit. Místo potřebných 353 poslanců hlasovalo na plenárním zasedání ve Štrasburku proti právnímu aktu o tzv. taxonomii jen 278 poslanců. Konkrétně se hlasovalo o doplňujícím právním aktu o tzv. taxonomii Evropské unie. Jde o klasifikační systém navržený tak, aby řídil soukromé investice do udržitelných ekonomických aktivit. To je pro společnosti relevantní, protože by to mohlo ovlivnit investiční rozhodnutí a mít dopad na financování projektů. Investoři by také měli mít možnost vyhnout se investicím do hospodářských odvětví poškozujících klima. Jako první krok bylo v loňském roce rozhodnuto klasifikovat výrobu elektřiny pomocí solárních panelů, vodní elektrárny nebo větrné energie jako šetrnou ke klimatu. Kromě toho byla definována kritéria pro řadu dalších hospodářských odvětví. Například regulují, že osobní a nákladní vlaky lze klasifikovat jako šetrné ke klimatu bez přímých emisí CO2. Evropská komise, odpovědná za legislativní návrhy, navrhla na konci loňského roku pod tlakem některých členských zemí, také klasifikovat investice do plynových a jaderných elektráren za určitých podmínek jako šetrné ke klimatu. A tady velkou roli sehrál e, minulý rok zejména Macron a Babiš. Rozhodující roli v tom sehrála Francie, která považuje jadernou energii za klíčovou technologii pro ekonomiku bez CO2. A ráda by tuto technologii i nadále vyvážela do dalších zemí. Německo na oplátku prosazovalo zelenou značku pro plyn jako přechodnou technologii. Rozhodnutí Evropského parlamentu se setkalo s pokračující kritikou německé vlády. Cituji: Bez ohledu na výsledek hlasování se spolková vláda drží svého postoje a považuje jadernou energetiku za neudržitelnou. To zdůraznil ve středu v Berlíně mluvčí vlády Stefan Hebestreit. Spolková vláda přesto žalobu proti právnímu aktu vylučuje. Hebestreit zdůraznil, že podání žaloby nepovažujeme za vhodný způsob. Odmítnutí v Radě Evropské unie považuje za ne nepravděpodobné. Rakousko chce podat žalobu. Implementaci návrhu komise lze stále zabránit, pokud do 11. července spojí své síly alespoň 20 států Evropské unie, které představují alespoň 65% celkového počtu obyvatel Evropské unie. Vzhledem k zájmu mnoha států o využívání jaderné energie se však považuje za nemožné, aby bylo dosaženo odpovídající většiny v Radě Evropské unie. Rakousko chce ale proti klasifikaci podniknout právní kroky. Na tento případ jsme se již v posledních týdnech a měsících intenzivně připravovali a ve stanovené lhůtě podáme žalobu. To uvedla ve středu ministrině životního prostředí Leonore Gewessler. Podle Gewesslerové Lucembursko již souhlasilo s účastí na soudním sporu. Toto rozhodnutí není v souladu se zelenou dohodou, tedy Green Dealem, a evropským úsilím o dobrou a klimaticky přátelskou budoucnost, jak řekla politička zelených. Není to ani důvěryhodné, ambiciózní, ani založené na znalostech. Ohrožuje to naši budoucnost a je to více než nezodpovědné. Před hlasováním ekologové naléhali na poslance Evropského parlamentu, aby hlasovali proti novému zákonu o taxonomii. Mimo jiné kritizují skutečnost, že při výrobě energie ze zemního plynu dochází k emisním skleníkovým plynům. V případě jaderné energetiky je hlavním problémem odpad, ale také možné havárie. Nedávno také odpůrci argumentovali tím, že pobídky k investicím do výstavby nových plynových elektráren jsou v příkrém rozporu se snahou o nezávislost na ruském plynu. A teď největší bomba. Zastánci naopak poukazují na nutnost přechodných technologií a na to, že pro provoz plynových elektráren lze využít i kapalný plyn, například z USA, nebo pozor, vodík. A já jen doplním, že na výrobu vodíku je potřeba neskutečné množství energie. A máme zde Poslední příspěvek a podíváme se trošičku na větrnou eh, elektřinu. Protože Německo míří s jejich větrnou elektřinou k absolutnímu debaklu. Německo chce do roku 2030 z násobit svou instalovanou kapacitu větrných elektráren na moři v Severním a Balckém moři a do roku 2045 dokonce devětkrát. K tomu však již průmysl nemůže dodávat klíčové komponenty. Německu opět hrozí, že zůstane pozadu v klíčové technologii. Poslední tři roky Peter Bart vyvíjel novou divizi s pobřežním připojením pro offshore větrné farmy v Severním moři pro dortmundského provozovatele sítě Amprion. Bart by k tomu rád nakoupil i zařízení německé výroby, zejména tzv. měnírny. Tyto, do jisté míry obrovské transformátory, jsou nejdůležitějšími součástmi pro připojení pobřežních větrných turbín k pozemní síti systémy, které převádějí třífázový proud na stejnosměrný proud pro nízko strátový přenos na velké vzdálenosti, stojí více než miliardu eur na jednotku. Stejně jako velká výletní loď. Tak já se omlouvám, hned budeme pokračovat. Bart ale nezíská žádné konvertory z německých loděnic. Ačkoliv před deseti lety byly loďařské společnosti v Mecklenbursku předním Pomoršansku světovou špičkou ve výstavbě obrovských žlutých ocelových konstrukcí. Odvětví větrné energie na moři z německého pobřeží do značné míry zmizelo. Aktuálně nic nenasvědčuje tomu, že se vrátí. Místo toho Provozovatelé sítí nakupují systémy, jako jsou konvertory pro německý offshore trh od loděnic ve Španělsku nebo v Číně. Německu opět hrozí, že zůstane pozadu v klíčové technologii. Bart to, e, BART to e, tak vidí. Na jedné straně spolková německá vláda na konci roku 2021 zahájila jeden z nejambicióznějších expanzních programů pro větrnou energii na moři na světě. A zároveň je německé civilní loďařství, také kvůli následkům pandémie, v nejhlubší krizi za celá desetiletí. No hlavně, že je na co se vymluvit. Jako provozovatel přenosové soustavy naléhavě potřebujeme kapacitu a zkušenosti německých a evropských loděnic k rozšíření systému připojení pro větrnou energii na moři, říká dále Bart. A na oplátku by trh mohl nabídnout loděnicím dlouhodobé ekonomické vyhlídky. Za posledních 15 let vybudovalo Německo celkovou výrobní kapacitu 8 GW. Giga, 8 MW se v současnosti asi 1500 větrnými turbínami v Severním a Balckém moři. Mezitím se podél německých pobřeží, ale i ve vnitrozemí, Objevil plně integrovaný průmysl, který mohl dodávat vše potřebné pro stavbu a provoz této složité technologie, od větrných turbín přes instalační lodě až po měnírny. Bývalá spolková vláda Angely Merklové, složená z CDU a SPD, ale v minulém desetiletí zpomalila tempo expanze, takzvanou. Brzdou cen elektřiny tehdejšího spolkového ministra životního prostředí Petra Altmajera. Toto a také změna systému výběrových řízení na nové větrné elektrárny na moři přispěly k tomu, že se pobřežní průmysl do značné míry stáhl z německých pobřežních lokalit také v Německu se vysoce specializované a systémové význa systémově významné společnosti jako Simple Camp Gieserei v Krefeldu opět vzdali offshore podnikání, protože se jim zdálo příliš riskantní. V nadcházejících letech to pravděpodobně povede k úzkým místům a tvrdé konkurenci o mezinárodně dostupné kapacity. Německá vládní koalice v Berlíně na konci roku 2021 rozhodla, že kapacita větrných elektráren na moři by se měla do roku 2030 z násobit na 30 GW a do roku 45 téměř devítinásobit na 70 GW. Mnoho dalších zemí v Evropě a dalších regionech světa také zvyšují výrobu větrné energie na moři. Spolková vláda chce mimo jiné tento týden upravit zákon o offshore větrné energii, a to i proto, aby se offshore trh pro tuzemské firmy opět stal atraktivnějším, pokud jde o výběrová řízení. Návrh zákona spolkového kabinetu má ve čtvrtek schválit tedy dnes Spolkový sněm a v pátek zítra Spolková rada. Bylo by důležité vést mnohem užší dialog mezi politiky a tuzemskými loděnicemi o tom, jaké rámcové podmínky a jaké zabezpečení plánování společnosti potřebují, aby se do tohoto podnikání vrátili nebo do něj vůbec vstoupili, říká dále Bart. Nemusí to být jen finanční podpora, například prostřednictvím veřejných záruk. Jde o politicky a právně odolný rámec pro plánování loděnic i po roce 2030. Odvětví větrné energie na moři v Německu toho hodně chybí. Kromě převaděčů už německá, lo, německé loděnice v současnosti nestaví ani speciální lodě. Německo také nemá jediný terminál jako základní přístav pro výstavbu nových větrných elektráren. Současné projekty probíhají přes závody v Emshafen v Nizozemsku a Esbjerg v Dánsku. Z pohledu offshore průmyslu potřebuje velmi odolné nevyřízené zakázky a perspektivu projektů k vybudování tak drahých kapacit, Jak říká Wirt skromně toho silně porostou i další offshore trhy na celém světě s významnými pobřežími v Ázii i v USA, v Jižní Americe a v Austrálii. Pro Německo to znamená další konkurenci o omezené kapacity, například pro monopily, tedy ocelové základy pro pobřežní větrné turbíny. Tak to byla uh, zkrácená zpráva týkající se větrných turbín v Německu, které vyplývá, že sice na jednu stranu německé vlády, ať už vláda Angely Merklové nebo Olafa Scholze, tedy Olafa Scholze samozřejmě radikálně více, volají po zelené energii a po nulové, nejlépe nulové uhlíkové stopě ale, jak vidíme, tak i tato vláda, zelená vláda, v podstatě háže a házela klacky pod nohy těm, řekněme, rozvoji těchto čistých energií. I když samozřejmě oni zas až tak úplně čisté být nemusí. Ale to je téma na jindy a na jiný pořad. Vážení a milí posluchači, my se spolu uslyšíme opět zítra a to od 19 hodin v pravidelném pořadu studia nebo v pravidelném vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím. Zprávy máme vyčerpány. Přeji vám pěkný a příjemný zbytek večera a za sedm minut si můžete se, nebo takhle za sedm minut přepne Studio Berlín na vysílání dalšího studia. Do té doby vám pustím dvě písničky. Takže se mějte krásně, ještě jednou děkuji za pozornost a zítra opět naslyšenou.